Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuji já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Uh, my dneska máme obzvláště zajímavého hosta, jako ostatně vždycky, ale laťku posouváme neustále, víš. Uh, koho jsme si dneska Tomáši pozvali? Naším dnešním hostem je Miroslav Poche. Dobrý den. Miroslav Poche je viditelným sociálně demokratickým politikem, dneska končícím europoslancem, vždycky byl považován za silného vlivového zákulisního hráče uvnitř sociální demokracie s výrazným vlivem na, na, to, jak ta strana vypadá, takže jsme vlastně rádi, že tady můžeme mít někoho, kdo s kým se můžeme pobavit o, o tom, co se vlastně s tou nejstarší je to nejstarší strana, česká, nejstarší českou politickou stranou děje, jakou má budoucnost a včera jsem byl u Kaštanu na pivu, tak jsem si hned na jo, sociální jo. demokracii vzpomněl. Dobře, pojďme teda na, na ty naše tradiční tři aktuální události uplynulých dní. První, kterou jsme měli my jako info.cz vlastně exkluzivní zprávu, všichni od nás přebírali, tak je nečekaný, možná od čekaný, pro nás nečekaný. Konec spolupráce Richarda Krejča a skupiny Krištof s koncernem Agrofert. Co, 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 ty na to říkáš? Tak já si pamatuju Richarda Krajče, když nám před 17 lety hrál v kampani do poslanecké sněmovny, kdy lídrem v Praze byla Petra Busková a my jsme ji dělali jako mladí sociální demokraté kampaň. Já si myslím, že tehdy to dělal možná i značení a možná ne za peníze. Nejsem si tím jistý, já jsem tehdy neměl jako tu, tu odpovědnost za, za tu kampaň takovou, ale myslím, že tehdy to bylo značení. Pak se objevil u dalších politických strán to jeho putování po, po české politické scéně jako nájemní, nájemní hudebník, je, je, má dlouhou historii a, a, tak asi ten konec napovídá tomu, že, že, se nechce spojovat s člověkem, proti kterému bude, když nebude ošklivě, v neděli ošklivo, tak v neděli bude demonstrovat 100 tisíce lidí. No. Budeš taky? Um, možná ano, když nebude pršet. <laughs> <laughs> to nevypadá na velký zápal, nechat se zahrnout počasím. Ne, ale uh, čili bereš to jako, jako, trošku zlom, protože už těch zlomů bylo poměrně dost. Tady, když říkali, teď už to s tím Agrofertem a s Hnutím Ano a s Andrem Babišem jde z kopce. A vždycky se ukázalo, že ty průzkumy drží a tak, ale přece jenom Richard Kračuje je určitě člověk, který má cit pro to, co si lidi myslí, co je baví a ve chvíli, kdy už možná přerostla ta, ta mes jako polarizace té společnosti díky Andreji Babišovi nějakou, nějakou hranu, tak možná je to dobrý indikátor toho, že už už to opravdu jako nikam moc dál nejde. Tak to bych s tebou nesouhlasil. To si myslím, že indikátor není těch indikátorů. Ano, říkáš správně, byla celá řada, ale tím hlavním bude demise premiéra. Ale do té doby, myslím, že odklon jednoho nebo více umělců nebo sportovců to pro, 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 pro tu politickou scénu neznamená nic, podle mě. Dobře, druhá, druhá věc. Oblíbené téma tady Michala, který který o tom psal, pak dokonce udělal rozhovor s dotečným protagonistou, a tím byl Michal Semín. Kontroverzní postava navržená hnutím SPD, pokud se nepletu, tak navržená do rady ČTK, která, on sám se vlastně stal takovou rozbuškou vlastně té diskuze, a vyvrcholilo to, že vlastně váš předseda Jan Hamáček vystoupil a řekl, že to, že to může být dokonce důvod pro odchod z vlády. Není to, není to jako overstatement, není to uh, moc silný ve srovnání třeba s Auditem? Je, pory. samozřejmě, že ano, ale, ale to je výsledek uh, rok a půl trvající uh, 115. většiny ve sněmovně. To je prostě uh, bolest uh, celé té koalice, de facto současné politické uh, situace uh, u nás. Prostě, prostě ta koalice Faltínek, Filip, uh, uh, Fiala, ta, ta Hanácka funguje velmi dobře a samozřejmě nepřispívá k fungování té vládní koalice a a tohle se mělo stát už dávno, to se mělo stát volbou Jakla nebo, nebo už mnohem dřív, to je, já jsem rád, že asi výsledek voleb do Evropského parlamentu to Hamáčka trochu, trochu utvrdil nebo posunul. Je škoda, že to nepřišlo dřív, ale je důležité, že to přišlo. To má tu druhou rovinu, když se podíváš, jak, jaký lidi jsou volený do těch, do těch rad, což dřív se vždycky to byla politická volba do no znační míry, ale ve směstí, třeba zrovna v případě té četky ty lidi byli nevýrazní, neznámí, byli to odborníci v podstatě. Dneska už to ne vždycky jsou odborníci, téměř někdy. Vnímáš to jako, a teď jsi mluvil o té hanácké koalici, jako snahu ovládnout ty média? Nebo snahu rozbít ty média? No to totiž působí, že někdy je lepší vyvolat chaos, než to řídit. Tak já nevím, u té četky to je opravdu méně sledované, ale u České televize to je zcela zřejmé. Nevím, jestli rozbít nebo vyvolat chaos nebo ovládnout. Ono to všechno má stejný cíl. Ten cíl je jenom jeden, prostě, aby, aby ti lidé nebo ti, ti politici měli silnější vliv. Dosud to vždycky vypadalo tak, že ty mediální rady tomu do značné míry odolávaly, že, že tam působilo něco jako v Senátu, prostě, že, že ta aktuální situace moc nedokázala měnit tu sestavu. Um, protože tu tam někdo měl blíž k lidovcům, tu někdo k sociálnímu oikaci, někdo k ODS. Teď se téhle hanácké koalici daří do značné míry uh, ovládat uh, nebo ovládat ty volby. Uh, to znamená, v nějakém střednědobém horizontu se může podařit během toho volebního období vyměnit většinu těch lidí. Uh, ČTK je první rozhlas taky. U české televize je to složitější, ale tam samozřejmě ten tlak se soustředí uh, na, na projednávání uh, těch výročních zpráv. A já jsem rád, že Petr Dolínek je zpravodajem. Uh, některých z nich a, a že myslím, že i premiér si uvědomuje nebezpečí toho, kdyby ty, ty zprávy nebyly, nebyly schváleny tak, jak doporučuje Miloš Zeman. Uh, příští rok se bude měnit velká část té rady televize, což bude asi jako mnohem větší rambajzeště. Všem okay. sociální demokracie nedá někoho jako výrazního a politického třeba. Tak třeba do Rady český ČTK prošla Michala Tominová, mm. což je jedna z mála nominací sociální demokracie, která vůči té 115. měla šanci. My to přičítáme osobně především jako jej, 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 jejímu lidskému působení v té funkci v uplynulém volebním období a tomu, že s těmi lidmi má, má přátelský vztah, než že by se to podařilo vyjednat poslaneckému klubu nebo jeho vedení. To znamená, Michala na tom strávila před tou volbou nějaký čas a, a, a byla zvolena Uh, takže to je třeba příklad úspěchu sociální demokracie. Samozřejmě, volba členů Rady České televize a potom volba nového ředitele, to je prostě zcela změní, jako uh, rozložení mediálního, uh, mediálního situace v České republice. Tak, pojďme se na třetí věc. Třetí, poslední věc, aktuální ze včerejška, taky jsme o ní psali, uh, ještě, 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 ještě budeme psát, <laughs> tak je primátor Hřib a jeho návštěva, potažmo nenávštěva vlastně krypty a uctění památky parašutistů operace Antropoid. Jak to, jak na to vlastně primátor hři působí jako na člověka, který s tou pražskou politikou je jako neodmyslitelně svázán, zná tu historii, byl takovým jako kingmakerem té i té minulé vlastně koalice, a tady z mého pohledu ten, ten, ten primátor vlastně teďka chy, kupí jako chybu za chybou, a e, minimálně mediálně, a vypadá to, e, že ten konec e, té koalice e, se blíží. No, to jsou dvě věci. Můžeme se bavit o, o návštěvě v Kryptě a potom o situaci v té, v té koalici. Ehm, Hřib, stejně jako Adriana Karnáčová a předtím před Tomáš Hudeček, je. je já nechci použít to ošklivé slovo produkt, ale je výsledkem nějaké situace, která, která má kořeny v době, kdy my dva jsme se poznali. Hmm. V době Masivního výsledku ODS v roce 2006, kdy ODS dokázala tu, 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 tu politiku v Praze tak zdevastovat, že se tady střídají střídaj primátoři po, po roce, po dvou. Někteří vydrží celé volební období, jako Adriana Kranáčová, ale potom jako de facto to je ještě v horším stavu, než, než bylo na začátku toho volebního období. A, a mně se zdá, že já, i když to sleduju mnohem méně, než jsem sledoval, tak tak primátor Žib není v té řadě ničím, co by změnilo ten, ten, trend a naopak tomu přispívá. To znamená, to město stojí, stojí už další dobu. Není to jenom, jenom výsledek práce téhle koalice. To, jestli se mu ztratila pozvánka nebo nestratila, to je prostě jenom dezorganizací celého toho úřadu, toho, že ti lidé prostě jsou aktivisté a ne politici, kteří byli například na radnicích nebo dělali někde něco v okolí politiky a prostě se rozhodli jenom vstoupit do politiky, protože že tady ta aktivistická vlna je, už trvá bratru čtyři, možná pět let, a, ale pořád má ten kořen v tom období 2004 až 2010. A, a dokud tahle vlna neskončí a nevrátí se na ty radnice lidé, kteří buď nějakým způsobem jsou v tom veřejném prostoru už přítomní blízko té politice nebo mají s tím nějakou zkušenost, tak se ta situace podle mě nemůže změnit. A myslíš si, že je ta koalice přežije? My, my, my nejsme v zastupitelstvu, já to celou Právě, málo, protože uh, máš uh, ale každému, kdo se mě na to ptá, tak ho varuji. předtím, uh, um, když už zvolili Piráta Hřiba uh, primátorem, tak teď ho odvolat, znamená um, ale... jako absolutní boost pro Piráty do buď krajských voleb, nebo do mimořádných sněmovních voleb, um, prostě uh, když jsme se bavili o tom, jestli končí éra Andre Babiše, tak rozhodně nepolevuje éra Pirátů a a teď je, tady, teď je tady de facto nějakými zákulisními tahy vyšachovat z té koalice, ve které by potom asi muselo logicky dojít ke spolupráci ODS, ANO a TOP 09. V té situaci, kdy tady v neděli prostě bude na letné protihnutí ANO a, jímu předsedovi, nebo a jeho předsedovi ne, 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 demonstrovat za tisíce lidí, kteří jsou pravděpodobně velmi blízko jejich elektorátů, je prostě hrozný nebezpečí. Hm? takže koalice zůstává. Tak ona, kdyby chtěla ono ti lidé, kteří mluvívali o tom, že má padnout, tak měli možnost uh, na tom mimořádném zastupitelstvu, které bylo to se týden, nestalo. dva týdny zpátky to udělat, ale myslím, že si uvědomili, uh, uvědomili to riziko a ono také pro Jiřího pospíšila, uh, který by mohl být jedním z těch primátorských kandidátů, je velmi obtížné jako se vzdát toho toho jeho uh, milovaného postupu ve Štrasburku a Bruselu. Uh, což tak, navazuje, navazuje, tak to návazují, máme nádherný vlastný protože my jsme chtěli tu druhou část těch větších témat uh, vlastně začít uh, trochu osobně, uh, protože uh, Jiří pospíšil bude mít těžké se vzdát uh, svého oblíbeného postu. Nicméně, ty, ty se ho vzdáváš, ty končíš vlastně za týden, je ten ofiko konec uh, té no, funkce. Euro, europoslance, nekandidoval si znovu. A jestli to chápu správně, tak vlastně poprvé, po, nebo řekněme po dlouhé době, se staneš vlastně, vlastně nebudeš politikem jako v aktivní nějaké politické volené funkci, seš, seš teďka vlastně poradcem Tomáše Petříčka, ministra zahraničních věcí. Takže co, co je ten plán dál, teďka to loučení s Bruselem a, a, a jako vlastně konec té aktivní politické kariéry? Tak já to určitě bych to neazýval konec. Aktivní politické kariéry, ale těch pět let pendlování mezi Bruselem, Prahou, Štrasburkem a dalšími destinacemi prostě vyčerpávající. Mě to nenaplňovalo zaprvé z, z pohledu rodinného, ale ani z hlediska efektivity, bych řekl, výkonu té, té poslanecké funkce. Prostě já, já jsem poprvé byl poslancem. Uh, a teď už zcela jasně vím, že nebudu už nikdy poslancem ani, ani Českého parlamentu, ani žádného jiného, um, protože to prostě je tak neefektivně strávený čas, že, že už někdy před možná dvěma, možná ještě déle lety mi, mi došlo, že to že není prostě to, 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 co bych já, já chtěl dělat. Um, takže pro mě to bylo velmi jednoduché loučení. Nekandidoval jsem a, a, a ani jsem se neúčastnil příliš té kampaně, protože jsem strávil čtyři. Týdny na misi v Africe. Takže to je, pro mě, to je pro mě uzavřená kapitola. Jestli někdy, tak možná za 10, 15, 20 let se může člověk ještě do Bruselu vrátit, ale ale teď rozhodně ta aktivní část končí. Já, já mám ještě nějaké závazky vyplývající z jmenování Evropské komise do misí v. Malavy a v Gambii, kam se musím vrátit ještě během podzimu opakovaně. Jsem poradce ministra zahraničních věcí, jsem člen předsednictva ČSSD, kam jsem se vrátil po, po osmi letech, takže já, já, já myslím, že o zábavu máme postáno. <laughs> ta, mise, ta mise, o který mluvíš, nepřesvědčil tě to tak, že bys si na té misi zůstal ještě díl? Tak když, no, v Africe, když si říkají, že tam to, ne, to jsou mise, které jsou velmi specifické, vždycky e, zhruba trvají rok, kdy my jim pomáháme technicky, legislativně. Všem máme vypracovanou velmi jako precizní metodologii, jak těm zemím pomáhat, aby ty volby měly nějakou kredibilitu, aby, aby, aby nevyvolávaly konflikt potom to období po volbách. A, a když se mě novináři na to ptají, tak já říkám, že to jsou nej, jedny z nejlépe vynaložených peněz, které v rámci zahraniční politiky Evropa vynakládá, protože třeba Malavy typicky je v, té, v tom regionu eh, jedna z mála zemí, která neprošla občanskou válkou. Tohle byly páté volby od eh, 90. které jsme monitorovali. Eh, neustále je posouváme dál ty země, takže se to zlepšuje. Samozřejmě pořád je to Afrika, pořád jako, je to velmi temperamentní ta volební kampaň i to vyhlašování výsledků, ale, ale přispívá to k tomu, že ti lidé věří a že chodí volit. Eh, v té Gambii to bylo trochu jiné, tam to bylo po 20 letech diktatury, a, ale zase je to to potom základ i například pro poskytování rozvojové pomoci. My do těch zemí musíme být váni To znamená, je to, je to jakési i pro Evropskou komisi, je to měřítko toho, jak ty země s námi komunikují, jak se chovají. Okay. Hmm. Co nás určitě zajímá, teda mě to zajímá nejvíce? <laughs> Bavili jsme se o tom, že jsi poradce a zůstáváš poradcem Tomáše Petříčka na ministerstvu zahraničí. Málem si se stal ministrem zahraničí a e, možná si to posluchači si to asi pamatují, ale můžeme to lehce připomenout. E, podpořil si Jana Hamáčka a zajistil si mu podporu Prahy pro, pro, pro vstup do vlády, pro zvolení předsedou. E, bylo to tehdy tak, že měl si slíbenou tu funkci ministra zahraničí s tím, že pak Miloš Zeman samozřejmě tu tvojí nominaci zastavil. Mě by zajímalo, jak to vlastně všechno proběhlo tehdy, jo? že kde se tam najednou, jak, co se vlastně stalo, jak reagoval. Mluvil si s Milošem Zemanem, nemluvil, co či řekl. Vy jste historicky asi neměli třeba tak úplně špatný vztah jako a tady se to najednou úplně vyhrotilo. Co se stalo? Tak to je na, na tří díly, takže to pojďme rozdělit. <laughs> <laughs> to <můžem> to <laughs> a, Tak ta, ta, ten, ta, ta, chronologie je jednoduchá. Já prostě, a, a, já to přiznávám, já jsem a, i se svým synem, kterému jsem to precizně vysvětloval, před šesti lety volil Miloše Zemana v té první přímé prezidentské volbě, protože On, když se stáhnul na Vysočinu, tak se tam stáhnul jako člověk, který měl za sebou úspěšnou, uh, úspěšné vládní angažmá jako předseda vlády. Ta vláda byla úspěšná, stabilní, uh, měla nějaký výsledek. A mě, mě v té době bylo uh, 24, 25 uh, to, na to navazovala ta kampaň uh, Petry Buskové v roce 2002. Uh, a my jsme trochu pozapomněli na ty negativa té vlády, nebo na ty osobnostní negativa Miloše Zemana. A jenom jsme viděli ten střed s kandidátem Miroslava Kalouska a Karlem Schwarzenbergem. To prostě, když se zeptáte levičáků od středu dál, včetně zelených a dalších, tak toho Miloše Zemana tehdy podpořila velká část těch, těchto lidí. Musíme si to přiznat. Byla to chyba. Miloš Zeman pro mě není dobrým prezidentem a zcela otevřeně loni v lednu před, před druhou prezidentskou volbou jsem podporoval Jiřího Drahoše. Nijak toho nelituju, chápu, že Jiří Drahoš měl své limity, měl své, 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 nedostatky, ale prostě byla to nejbližší volba proti, proti Miloši Zemanovi. Byl to člověk, kterému se to jako jedinému z celé té, z té skupiny mohlo, mohlo povést. A myslím, že by Česká republika byla jinde v tuhle chvíli, než, než je. A potom, takže to je, ta, to je, ta, prezidentská volba. No a situace sociální demokracie byla taková, že proti sobě stáli Milan Chovanec a Jiří Zimola jako kandidáti na předsedu ČSSD. S oba aktéři výletu do Lán čtyři roky předtím. Což uh, samozřejmě pro, tu, pro, tu, pro ty mladé lidi nebo pro ty mojí generace, uh, v, nejenom v poslaneckém klubu, ale i uh, v sociální demokracii, prostě nebylo možné ani jednoho z nich uh, uh, podpořit. Milan Takže Chovne se do toho skočím, říká teďka, že tam je jako agent tehdy. Tehdy šílo. No, já jsem jel na tom tápce, to je Michaláška, ale, ale uh, já myslím, že tam jel zcela vědomě, aby prostě věděl, kam jede. Uh, no a, a tak, uh, tak jsme podpořili Hontu Hamáčka. Ale Honza Hamáček je, je, je dovnitř té strany velmi sklidňujícím. On se dokonce pokusil sklidnit i tyhle uh, jako uh, Jiřího Zimolu, Michala Haška a další. Uh, to nešlo, uh, tak, uh, tak uh, tak se s ním nějakým způsobem vypořádal až ten, až ten letošní sejst. Ta, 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 takže, takže, takže Jan Hamáček se stává předsedou sociální demokracie loni, loni v únoru, ale jasně deklaruje, že chce sociální demokracii přivést do vlády. Já jsem ho tím opakovaně varoval, ostatně jako před mnoha věcmi v tom uplynulém roce, ale nakonec se to vyvinulo tak, že, že mně se zdálo, že bychom měli, když už tedy předseda chce do, do, vlády, takže bychom ní měli působit jako nějaká pojistka nebo brzda. A, a proto vůbec nelitu toho, že nejsem já ministrem zahraničních věcí, je tam mnohem lepší člověk, než jsem já, je to Tomáš Petříček a působí do značné míry jako korekce toho, co Andrej Babiš nebo někteří další lidé prostě našim partnerům po Evropě nebo po světě, po světě vykládají. Uh... Dokud bude Tomáš Petříčka ministrem zahraničních věcí, tak ta vláda ještě nějakým způsobem má smysl, protože tím dalším v té vládě, ve které už nebude sociální demokracie, bude někdo, kdo bude jako velmi blízkým člověkem Miloše Zemana. To znamená, až se budeme bavit o, pravděpodobně v průběhu toho rozhovoru dál, co dál s tou vládou, tak tohle je jedna ze základních jako, liní toho, jak, já nebo jak my, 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 uvažujeme. A co se týká toho, toho, toho soupeření s Milošem Zemanem potom, tak to, byla prostě, to byl střed dvou velmi pragmatických, realistických a tvrdých, tvrdých, lidí. Já jsem se vrátil po čtyřech letech z Bruselu, takže jsem neznal tady moc to zákulisí ve sněmovně. Já jsem prostě nikdy neviděl Vojtěcha Filipa. Potkal jsem ho loni v červnu poprvé. To jsem teda byl zděšen, v jakém jako stavu ta česká politika je. Potom samozřejmě na mě začaly, začali útočit všechny ty, všechny ty, média kolem parlamentních listů a, a ekonomických denníků a další. Ale já já, já, já v politice vždycky hraju tvrdě, protože si myslím, že se nedá jakoby, jakoby politika vysedět. Takže mi to nějak netrápilo, nějak mě to nepoznamenalo. Byl to nádherný tříměsíční souboj s Milošem Zemanem. Kdo z vás to má? Jo? Takže, a ukázaly se rozdílné názory. Ukázalo se, že sociální demokracie není ovládána Michalem Haškem a, a, a dalšími lidmi z okolí Miloše Zemana. Naopak, že je velmi, velmi samostatná. A ukázal to i ten sjezd teď, kdy, kdy zvolil volil lidi jako je Michal Šmarda, Tomáš Petříček nebo Jana Maláčová do, do nejúžšího vedení. Já, já, na, na závěr jenom tohohle bloku, já si myslím, že teď sociální demokracie je, je v mnohem lepší kondici, než byla před rokem. I když ten výsledek voleb do Evropského parlamentu to neukazuje, tak, tak teď teprve je to jednotní, jedno, toto vedení opravdu jako mentálně nebo programově jednotné, uh, se stejným zájmem a velmi si jako lidsky rozumí, není tam Jarda Folina, není tam prostě Jiří Zimola. Uh, to, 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 to mě ukazuje jako velmi, velmi jasné světlo na konci tunelu. Uh, tak teď si mě nahral ještě na další otázku, já se ještě vrátím maličko, než, než k ní dojdeme, on se na místo zeptat zeptá, Tomáš určitě. Uh, to jsem maličkou z ty jedné otázky. A ten Miloš Zeman vysvětlil ti, proč se odmítá, jako osobně. Nebo jeho lidi? Ne, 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 tak to je, ne, to já nepotřebuji, aby mi to vysvětloval. A, jasně, já jsem ale prostě tak byl, nějaká komunikace v tam musela proběhnout. já jsem byl na návštěvě v Lánech, kam jsem mu přivezl na, na radu jeho nejbližší okolí jako asi nejlepší bílé víno italské, které, které mám rád, <laughs> ale dostal jsem tam a, přitom jako zase, zase nějaký podprůměrný, takže to mě hrozně mrzelo, že jsem nám jako přivez nachlazený šest lahví bílého a vypili jsme dvě uh, lahve špatného bílého. A, a, byl jsem tam, a, ale já jsem o to nic neočekával. Tam, byla signál. jasná. To byl jasný signál. Největším signálem, nejlepším signálem bylo, když já jsem zavřel dveře a za 10 minut, za 10 sekund nebo za minutu se na Twitteru Jiřího Ovčáčka objevila tisková zpráva, ve které mě jako kompletně poblil. To znamená, že ta, ta tisková zpráva byla připravená dávno dopředu a ta schůzka byla formální. Teď čekám, Michala Šmardu podobná zkuska v úterý, tak já jsem mu včera dával nějaký rady, eh, jak na to. To veze špatný, špatný víno. Špatný, tam nevozí žádný. <laughs> a Šmadem je co? To je jí, tam... Morava, ne? To ne, je... Vysočina. A ta zkuska bude probíhat dokonce někde na Vysočině, protože Miloš Zeman buď má výjezd, anebo už je na dovolené. Tak já myslím, že víno z Vysočiny je jako adekvátní. Den, adekvátní a tam my jsme si vyměnili názory od, od, od bilaterálních vztahů s Izraelem, Ruskem, až po až po pohled na vládu Bohuslava Sobotky. Ale chápejte, já jsem byl volební manažer Bohuslava Sobotky, já jsem vlastně prostě nepodpořil ani Milana Chovance, ani Jiřího Zimolu, podpořil jsem na sjezdu, nepodpořil jsem Jiřího Drahože. Tam, tam mě to bylo jasné, mě bylo jasné zhruba od půlky května, že, že Miloš Zeman mě nejmenuje. Ale ta situace uvnitř strany musela být dohrána od absurdum až do toho září, kdy bylo jasné, že není Žádná jiná možnost pro Jana Hamáčka a Andre Babiše, než jmenovat Tomáše Petříčka ministrem. To byl ten cíl někdy od, od, konce června. Já, když jsme jeli s Tomášem Petříčkem z těch lán, tak už jsme se o tom bavili, jakým, já jsem mu to neřekl úplně jako natvrdo, ale, ale už to musel tušit, že to tak asi musí skončit. Já jsem společně s Hamáčkem řídil to ministerstvo dva měsíce, ale celou dobu už se museli dít kroky, já je nechci popisat úplně do detailu, k tomu, aby, aby došlo k jako převzetí ministerstva věcí like-minded člověkem. To, to mě právě jako zajímá kde, jako myslíš si, že tehdy vás Miloš Zeman všechny podcenil, nebo jak, jak se to stalo, Aj. že najednou byl to, byl to tvůj člověk v podstatě, nebo, ježi, nebo je, jo, já, úplně, já říkám, úplně, úplně, úplně tvůj člověk, a najednou on ustoupil. To se zase tak často nestává. Jo, jo, t, um, uh, ale Tomáš Petříček utvářel v Evropském parlamentu moje názory, ne já jeho. No, to, je, to je potřeba důrazně. To znamená, tam přicházel opravdu jako člověk, který to má v hlavě srovnaný a je, a je intelektuálně mnohem dál než, než, než mnozí v našem, našem okolí. Já si myslím, že oni si mysleli, že, že tam Petříček bude sedět jako úředník a že, že Andrej Babiš ho přesvítí a že to. A dokonce podle mě na začátku si myslel, že Hamáček, Honza Hamáček, že to ani neudělá. <laughs> že ho tam prostě neodnese, když mu Miloš Zeman řekne, Petříčka mi sem nenoste. Přines mi Honzu Kohouta, nebo přines mi mm, asi těch men, jako bychom dokázali vygenerovat s, celou řadu. A no, Martina Pecinu, to, to je, jedno, ty, jména všechny známe. A, a, trochu to podcenili a najednou mu tam přistál Petříček, Petříček tam odjel, kultivovaně se s ním pobavil na tom hradě a, a Miloš Zeman těžko mohl podruhé udělat, udělat stejnou věc, a zároveň taky možná už cítil, že, že Jiří Zimola a Michal Hašek mu neříkají úplně pravdu, že ovládají sociální demokracii, protože se ukázalo, že, že ty nominace ministrů jsou úplně jiné, než oni mu říkali, že budou. Do konec konců Jana Maláčová to stihla do kon na konci toho června už se rychle vyměnit s, s ministrem Krčálem, takže, takže už mu muselo docházet, že platforma žijeme, zachraňme ČSSD, ČSSD. prostě nemá v sociální demokracii žádné místo. Mně z těch věcí, co, co jsi říkal, zrazily dvě věci, nebo spíš trošku se s tím tak vyhnul, když jsi, když jsi říkal, vstup do vlády, já jsem tak jako doporučoval, varoval jsem, ale názor předsedy a to, byla to teda zpětně chyba v té vládě být, jít do toho, udělat to rozhodnutí a neříct: My prostě u toho nebudeme, potřebujeme se vyřešit vlastní problémy, musíme se jako uklidit do té opozice a jít do toho tvrdě a pokusit se znovu získat tu důvěru? Občanů. No, to je velmi složitá otázka. Já se domnívám, že je to tak 55-45 ve prospěch toho v té vládě ten rok a půl být, protože představme si, že bychom a te, poté já jsem vymyslel ten název Sobotkova personální genocida, ehm, po těch volbách pracovali s poslanským klubem, ve kterém sedí sice 15 poslanců, ale, ale ukazuje se, že, že m, to, nejsou jako žádný dříči, jo? to nejsou žádný dříči. E, to, to prostě je tam Jarda Folina, který je jako velmi e, extrapolován z personální genocida ve smyslu, že, že ty že se zbavil ano, lidí, kteří ano, anon, měli drive. V mnoha případech, a um, Jeroným Tejc je jo, takový typický jo. příklad. A to znamená, máme vyprázdněný poslanecký klub, máme tady hrozící vládu, ve které prostě budou sedět například z pohledu Evropského parlamentu dvě krajní skupiny, ultra levá a ultra pravá, Což je samozřejmě jako úplně nemyslitelné, aby se tyhle dvě skupiny, jako kdykoliv v Evropě, potkaly. Snad kromě teď Itálie trochu. A, a hrozí, že ta země opravdu jako pojede úplně jiným směrem, než, než si myslíte, že by měla. A, tak pak se skřípením zubů ten vstup do té vlády se dá ospravedlnit. A, a, a já, já třeba ten výsledek evropských voleb nepřičítám účasti v té vládě, samozřejmě je ta, je ta strana ve složité situaci, ale na druhou stranu má teď nové osobnosti. Nikdo nemůže říct, že by byla úplně vyprázdněná, je tady Michal Šmarda, Tomáš Petříček, Jana Maláčová, primátoři Pobudský a další. Těch lidí je, těch lidí je celá řada, jako kdyby jakoby byla kůrovcová kalamita před dvěma lety a teď najednou rostou, rostou nový stromy. Já opravdu jsem teď, poměrně spokojen s tím, v jakém stavu ta strana je, i díky tomu, jak dopad ten rozsudek soudu před 14 dny. Prostě můžeme se nadechnout. Není to tak, že bychom tady jako se s vámi loučili. A ty vidíš tu, čili tu vládu teď vlastně vidíš jako platformu, protože mluvíš o Tomášovi Petřičkovi, ministrně Maláčoví, že jim to umožní jako být vidět, nadechnout se, jak ty říkáš, vyrůst a a, a jít se pro ty procenta zpátky. To je ten plán. Velmi postupně. Ty jsi mi si říkal, když jsi se ještě jako, my jsme se bavívali o ODS, že to je jako opravdu mravenčí práce po desetinách, takže hmm. ta si jako beru hodně k srdci. <laughs> a, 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 čekám, že to nebude žádná procházka růžovým sadem. Ano, ale, ale za zcela daných podmínek, teď v úterý zasedala koaliční rada. A, a ta, ta základní podmínka je, že nebudeme tahat v žádném případě jako uh, kaštany horké z ohně za Andreje Babiše. Prostě to jsou, jeho osobní problémy, jeho podnikatelské problémy jsou samozřejmě nám přičítány také, a to je to je jako zcela zásadní negativum uh, té vlády. Uh, uh, důležitou liní bude uh, to, zda Andrej Babiš přesvědčí Miloše Zemaná, aby jmenoval Michala Šmardu ministrem kultury. To je, to je, věc, na kterou my čekáme šest týdnů. Máme tady prostě uh, ministra, který sám podal demisy a, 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 pořád ještě ministrem kultury. Um, v sobotu Andrej Babiš uh, jede za Milošem Zemanem a já předpokládám, že chápe, že ho musí přesvědčit, protože uh, to je prostě uh, jako zcela jasná linie, kam, kam sociální demokracie neuhne. Um, a potom... Jeho neuhne ve smyslu, když se to nestane, ano, tak, tak, tak je to Ano, to je prostě, jako pokud nemá, um, nemá politická strana, která je koaliční uh, vliv na to, kdo jsou její ministři, tak to jako, to, to nemá žádný smysl. A a, nechť tedy postaví v době vyjednávání o nové komisi Andrej Babiš koalici s Tomio Tomi Okamurou. Tomu jako určitě mm. <laughs> při těch jednáních výrazně pomůže. Znamená, on, to, on, to, asi tuší, ale je možná, že Miloše Zemana, nepřesvědčí a pak to je podle mě zcela jasný, jako jasný signál toho v, té koalici, v té koalici končit. A, a pak samozřejmě nás čeká, čeká audit, který doputuje v té pravomocné podobě někdy, někdy podle mého názoru v druhé polovině října, možná až na konci listopadu, tam bude důležité kolik a v jaké formě e, dojde ke korekcím ze strany e, Evropské komise, pokud bychom jako Česká republika měli cokoliv platit za Andreje Babiše a za jeho čerpání e, z evropských fondů regionálních i zemědělských, tak to je podle mého názoru taky absolutně nepřekročitelná. no A potom samozřejmě e, trestní stíhání no, a obžaloba, pokud by k takové věci došlo. Ale to je asi ještě mnohem dál. Tak jsem si to spočítal poměrně jednoznačně, že tady máme na podzim volby. No, to já bych si samozřejmě přál, ale to, to, to se to přepočítal, protože. Uh, ve sněmovně najít 120 hlasů na předčasné volby, ve chvíli, kdy Vojtěch Filip má velmi slabou pozici v, uh, uvnitř strany a, a taky by nemusela uh, ta strana při vysoké účasti být, uh, být v parlamentu. Uh, Tomi Okamurovi se tady staví jako přím, přímý konkurent to, toho, od toho uh, voliče v Monterkách ze strany Václava Klauze. Uh, tak, uh, tak v té sněmovně 120 hlasů najít na předčasné volby no. je strašně složité. A, a taky ten scénář je přeci jednoduchý. Tady odchází pět, pět, ministrů sociální demokracie, nahradí se opět těmi jmény, o kterých jsem mluvil, on za Kohout, Martin Pecina, já nevím, ty lidi už v těch ministerských... Jaromír Soukup. Jaromír Soukup, nevím, to máte vy. Konečně. A, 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 jenom asi, asi na zahraničí teda. A, Rozhodně, a, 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 a já si nemyslím, já nevidím předčasné volby, já bych si je velmi přál, já, jsem velký, velký fanoušek voleb, ale bohužel si myslím, že to není, jako není na programu. Já jsem slyšel v koloárech, že, že se je klidně dobře, je dobře možný, že poprvé bude využitá ta ústavní možnost, ty tři vyslovení nedůvěry, jo? což by celou tu věc poměrně nekomplikovaně urychlilo, tak myslíš si, že to, že, že to je ta, ta realita? Ve chvíli, kdy, kdy Miloš Zeman neodvolá Antonína Staňka, nebo budeme muset vracet, prostě dojde k překročení těch, těch našich redlines, tak, tak samozřejmě musíme udělat všechno pro to, aby, aby okamžitě byly předčasné volby. Já si nemyslím, že, že by bylo dobře, aby tady vládla jakákoliv podivná um, koalice postavená jakoby na, na platformě poloprezidentské vlády v čele s, tě, trestně stíhaným člověkem. To prostě, to, to prostě nejde a, a, v tu chvíli sociální demokracie asi se jednoznačně jako Dělat všechno pro to, aby byly předčasné volby. Už proto, a to ale zase vás nechám nahlédnout jako, do, do, do naší kuchyně, ne, a přeci, eh, přeci není možné, abychom teď si vysedli z vlády a čekali rok a půl na volby, protože v tu chvíli ti lidé, jako Šmarda, Petříček a Maláčová, ztratí hmm. drive, že nejsou v tom poslaneckém hmm. klubu. No, Je to tak. Prostě to, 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 proto já si myslím, že potřeba předčasné volby okamžitě ve chvíli, kdyby ta vláda padla. A ty máš pocit, že dobře, pokud bude tahle ta varianta předčasné volby v horizontu do konce roku, že vy máte v, tom, v tomhle nastavení jako šanci, ještě navíc jako vlastně někdo, kdo nejspíš může držet toho, jak se říká, černého Petra v ruce, té strany, která vlastně to jako způsobila, řekneme, odcházíme, prostě nemáme svého ministra a tak, byť je to samozřejmě legitimní důvod, tak máš, protože má, máte šanci jako v té sněmovně být dál. Určitě, ale já, určitě má, jsem o tom přesvědčen absolutně, ale já si nemyslím, že budou předčasné volby. Já si prostě no. myslím, že, že už i Andrej Babiš bude bát a udělá všechno pro to, aby, aby Michal Šmarda byl ministrem a a ty audity prostě tady buchví, jestli přijdou prostě v listopadu a, a také nevíme, v jaké podobě budou. Já, teď mi napadá transparenci za to, že jsem řekl minulý týden v rozhlase, hmm. že jsou sirové a že to je šité horkou jehlou. Já jsem nespochybňoval ty, ty, závěry těch auditů, ale tu formu, ta forma je nešťastná. Když jsem byla na zasedání kontrolního výboru v Dubnu ve Štrasburku, tak už to tam bylo zcela zřejmé, že, že komisař Ettinger to tak jakoby se snaží zkoulet, aby řekl tu pravdu ale aby byla co, co nejzaobalenější, a, a, a příliš se mu to nepovedlo. Jakoby ta, ta forma je opravdu nešťastná. I to, že to není veřejné, což oni vysvětlovali tím, že se, to jedn, že se jedná o osobní údaje těch, těch skrýnovaných lidí, to považuji za nešťastné a, a nemění to nic na tom, že si myslím, a myslím si to rok, že, že Andrej Babiš je zcela v jasném střetu zájmu. To jako ten závěr nemůže být jiný. A to znamená, z toho, co ty jsi měl možnost vidět i v tom Strasburku, respektive v, v tom výboru, ty máš pocit, že jako i, i ta Evropská komise dneska má takovou tendenci trochu jako chytrá horákyně, to jako napůl říct, ale napůl z toho neudlat úplně jako granát, který to tady rozmetá? To ne, tak ona to řekla, ona to jak, jako jasně v tom, v tom auditu říká, ale nechtěla to udělat před evropskými volbami, proto no. ten audit přišel týden, týden po, po volbách a, a samozřejmě podle mého názoru Andrej Babiš se snaží působit na komisi, tak aby se to, výra... aby se to co nejvíce změkčilo, ale to se mu nemůže podařit, prostě Evropská komise takhle nefunguje. To to, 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 prostě není metoda, kterou by se dalo s těmi lidmi pracovat. Já jsem potkal desítky z nich a to jsou lidé, kteří mají nějakou integritu, nějakou kariéru za sebou a nejsou ochotní jako zavírat oči před tím, když, když je jasné, že jste napsaný v, nějakém svěřenském fondu jako, jako, člověk, který ho vládá. Hmm. To hmm. uh, Mě ještě, teď to trošku všechno spojím. Jo. Uh, ty si měl vždycky pověst toho zákulisního hráče, šedé eminence, té pražské politiky. A najednou s tím, jak přišel Tomáš Petříček na ministerstvo zahraničí a s tím, jak si tam začal vlastně působit jako jeho uh, se ten tvůj image vlastně dost změnil? Teď, teď jsi stal jako ty a Tomáš Petříček spíš oblíbencem a ty v vozovkách pražské kavárny. Necítíš to tak, že kde, kde najednou, uh, ve smyslu, myslíš si, že to tak je? První uh, otázka a druhá otázka, myslíš si, že jsou tam ty voliči? Jasně, to jsou super otázka, e, ta druhá hlavně. A, no, já... A ta první je zajímavější. Já jsem do politiky vstoupil v 17. do, do e, následovníka občanského hnutí do Svobodných demokratů. E, to, tam s Jiřím Dinsbírem starším. E, já, já jsem svoje názory jako politické, ty, ty základní hodnoty, nezměnil za celou dobu. To, že mi Jirka Dinsbír mladší v roce 2010 e, a, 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 a ty pravdu láskou jenom liberální média nasadili eh, nějakou, eh, nějakou hlavu eh, psí, to, s tím já jsem smířený, eh, to s tím já nic neudělám, taky proto za mě loni eh, v červnu nechodili desítky lidí demonstrovat nikam, já jsem to ani nežádal, protože já jsem chtěl ten, ten základní střet s Milošem Zemanem odehrát na sebe, nikoho jsem do ní nezapojoval ani Honzo Hamáčka, eh, mně se to líbilo tak, jak to bylo, nezměnil bych na tom v tuhle chvíli ani ani, ani, čárku, ani minutu. A e, to, že Tomáš Petříček je oblíbeným, e, teď někde dokonce se Andrej Babiš na zahraničí cestě, zahraniční cestě do Makedonie minulý týden vztekal, že e, Paní Geislerová někde řekla, že že Tomáš Petříček je její ministr po éry a Andrej Babiš to zaznamenal a křičel v letadle. Um, – A pak mu ještě odešel je Richard Krejčel. – A jak je, to, jak je to možné, že nějaký Petříček tady nám, tady nám to říká Geislerová, hmm. tak, um, tak to samozřejmě tak je, protože on se vrátil k, k té hodnotové politice, k lidským právům, rozvoje pomoci. To jsou ale přeci v západní Evropě klasická témata sociálních demokratů. To prostě no to je, je naše, je nám to blízké. Eh, problém je, a to je ale na další a další díl, že Miloš Zeman prostě sociální demokracii. Eh, v roce v letech 90. prostě odvedl úplně někam jinam, než je západoevropská evropská sociální demokracie, odvedl ji někam, kde teď je třeba Smer, nebo některé další strany, strany ve východní Evropě a, přivedl do ní lidi, kteří nejsou sociální demokraté. To prostě třeba ze někdy pro mě je sociální demokrat, je to bojovník za práva odborářů, Jarda Folina jim není, přestože říká, že jim historicky je. Prostě ano, on je sociální demokratem Miloše Zemana, to znamená pro mě je to, řekněme, národní Socialista, nebo, nebo já nevím, jak bych to popsal, prostě člověk, který nezdílí ty ty hodnoty na, na úrovni e, nějaké jako společenské nebo, nebo lidské, ale na, na, na základě národní. No to já tak nemám. A Tomáš Petříček už, už vůbec ne. To znamená, e, v tomhle by se to dalo očekávat, e, že, že ten Tomáš bude takhle působit. A ano, je to samozřejmě cílem. Je to cílem tak, aby. Když se, aby se sociální demokracie se postavila na tyhle nohy. Když se podíváte rok zpátky, tak všichni říkali, že v Evropě díky střícnému názoru na migraci a já nevím na co ještě, sociální demokracie umírá. No tak teď všichni předpokládali, že v evropských volbách budeme mít 100, 115 poslanců, my jich máme 155, ztratili jsme jich méně než lidovci. Lidovci se spíš přiblížili nám, než, než že bychom se jim vzdálili. A, a vyhráli jsme. Bratrů v sedmi nebo osmi zemích. Proto také v té Evropské komisi bude velmi, velmi ta levicová politika slyšet. A, a bude to velmi komplikovat ustanovení ustavení těch hmm. orgánů Evropské komise, Evropského parlamentu, protože jako socialisté na evropské úrovni už chtějí být mnohem víc slyšet, než byli pod Junkrem a než byli pod Merkel. A, a, a prostě sociální demokracie není nikterak mrtvá. Jenom si já ještě myslím, to se vám nebude líbit hlavně Tomášovi, my ještě musíme v Čechách přinést na stůl prostě klimatické téma. To je téma, které třeba v Belgii, kde já jsem strávil těch pět let, je zcela klíčové. Vedle migraci, jako migrace nikoho nezajímá. Tak je tam hrozí blackout. Uh, zajímá, ne, ne, hrozí tak. uh, Takže to je téma, které my musíme do toho přinést, musíme do toho přinést robotizaci, to, je, to bude ohrožení pro ty lidi, kteří nás dříve volili, protože prostě se může stát, že za pár let nebudou mít práci. Ty témata my teď generujeme a, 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 a samozřejmě, že se Jardovi Folinovi a Michalu Haškovi nelíbí, no, ale to není je uh, Ale to si neodpověděl na tu, na tu, jako základní věc. Já rozumím tomu klimatu, to byla další otázka, kterou jsem se chtěl ptát, jakože proč to nezvednete víc? Jo? Uh, což jsem pochopil, že chcete zvednout. Ale uh, pořád jako mám pocit, že os oslovuješ, nejde jinde o tebe, ale celá ta strana, uh, skupinu, která volí top 09, která volí piráty, uh, která ale, vlastně. Ale, já ti rozumím. Jo? Ale... Jsou to liberálové spíš takový. Ne, ne, ne. Anarchistický, je ten, jo. Ne, nejsou. Nej, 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 to. Ten, ten základní problém je přeci v 90. Když se podíváte, kde nejbližší Rakousko, typický model, sociální demokraty volí města. Lidovce a pravici volí katolický venkov. Prostě je to 60 let. Teď ten nejpravicovější nej, nej nebo ten nejrurálnější volí tedy, tedy SPL. Uh. Tady díky tomu, že Miloš Zeman vstoupil do sociální demokracie a odvedl ji tam, kde ji odvedl, tak, tak se to pokřivilo a, a, prostě města volí velmi konzervativní pravici, která bude téměř zakazovat, zakazovat potraty a, a snědky, snědky stejnopohlavních párů. Jo, tady, takže tady máme poslance Čižinského za KDU ČSL, kdy KDU ČSL ale mluví zcela v rozporu s voliči, voliči Jana Čižinského. Jo, to je prostě... si založili jinou stranu. Tři zra, si založí vlastní, vlastní stranu. Ale já jsem obklopen lidmi a vidím v sociální demokracii lidi, kteří prostě mají stejné názory jako já, kteří nemají stejné názory jako, jako Jarda Folina a, a máme, nějakou ča, máme nějaký čas na to, abychom ji postavili ano na tenhle elektorát. Protože já si Ale je to ten elektorát? Je no, to ten je ten traktor, traktor, určitě, ale on nám utekl k pirátům. Jo? To znamená, nejdřív utekl k zeleným trošku, no. tam to přehnal Matěj Stropnický úplně zbytečně, já mu to hodně vyčítám, že prostě on, on tady pohřbil tu, tu progresivní levici na dlouho jako svým osobním chováním. Ale stejně hmm. jako Jirka sbír. Já, já třeba s ním, s, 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 nímám, s Jirkou Ninsbírem a s Matějem Stropnickým, já bych se shodl v 80% jako názorů, ale, ale lidsky prostě to nemůžeš postavit politiku na egu. To prostě nejde a oni oba to jako díky svým egům de facto zničili. A, a, teď tady jako budeme těžko navracet reputaci té, té, moderní levice, jak ty ji říkáš, progresivní. A, a to bude trvat dlouho, a může to trvat jako jedno a půl volebního období. To je zcela jednoznačně. protože mh, asi se shodneme, nebo jak to mapu čteme, že je ta jedna osa pravo-levo, nebo řekněme ekonomická, to bylo takové to dělení těch, těch jako devadesátek, chci vyšší daně, jsem nalevo, a vyšší sociální jistoty, chci, chci to zase mít, tak jsem jako napravo. A dneska ty témata, dneska je tam ta druhá osa, řekněme, hodnotová, jestli je konzervativně liberální, nebo jak, jo, jak to nazvat, já si z toho trošku to vždycky říkám jako proevropská, progresivní, liberální, sociální demokracie, že, že to, to razíte, ale vlastně když, a v těch Čechách dneska je to vlastně úplně opačně, že ten výkyv toho kivadla po těch devadesátkách dovedl na ty radnice. V Praha je úplně exemplární příklad. Ty aktivisty. Čižinský si myslím, že je vlastně výjimka, protože on je jako formálně, má ten background lidovecký, ale vlastně všech těch jako klíčových témat lidovců se už jako úplně vzdál. A pokud vy vůči, vůči Pirátům a Ivanu Bartošovi a těm jejich deseti, řekněme, mladým pro veřejnost sympatickým lidem, který vystupují v nějaké části Levicově a Janu Čižinskému a jeho Praha sobě a, různým uskupením, to bylo, já nevím, Žít Brno, nebo, nebo jak, jak, toto. Tak jaká vlastně může být vaše strategie pro to dostat tyhle ty hlasy jako zpátky. Co máte ty lidi na to, jako myslím ty představitelé? Máte to, ty... to jsou dvě. Kdo je Gréta? Kdo je vaše Gréta? No ne, to musíme si nejdřív říct, tady jsou dvě spojené nádoby. Jedna je funkční, to znamená, ukazuje se, že oni jsou ne, absolutně neschopní, například v té komunální politice. Když to my už budeme mít lidi, kteří mají za sebou ministerské. E, úlohy A nedá se říct, že by Petříček nebo v budoucnosti Šmarda e, to nezvládali. Michal Šmarda bude hvězdou té, e, té vlády. Taky to, to, já myslím, že. Když až bude po, minister. Až bude minister. Když poletí Andrej Babiš v září do, do Finska, tak v tom letadle bude křičet, kdo je tady ten Šmarda. Jo, to já to, já to, já to <laughs> a přesně, já, říkal, že. Ano, to a nějaká, já minister. <laughs> Takže to já, to já takhle očekávám. A to znamená, oni nemají tu zkušenost a velmi obtížně a, a jejich poliční potenciál je nulový se k ní dostat. Jo? Já si myslím, že i kdyby získali 20% v příštích volbách, tak je velmi obtížné pro ně sestavit jakoukoliv koalici. Protože, než by je to bylo, tam to asi není o egu, ale je to o přístupu k tomu, že my se nebudeme bavit s nikým, kdo působil v politice od roku 89 do roku 2016. No tak to, to, tohle nejde. To, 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 to já, jako, já, já mám nějakou liberální orientaci, ale chápu politiku jako čistý střed a pragmatický a realistický. Takže to, to no, je to. A... A co se týká názorů, tak my přeci jenom, uh, oni se vezou na nějaké vlně uh, mladých, a, ale já si myslím, že, že prostě tím, co říkají uh, ti lidé, které já kolem sebe vidím, takže jsme schopni třeba uh, v těch menších městech je zaujmout jakoby tou konstruktivitou. Jo? Ti piráti prostě, ano, je to protest, je to čistý protest, no to my nejsme, to my nikdy nebudeme chtít být, protože za bychom museli být v opozici nějakou dobu a, a za druhé my prostě nech, nechceme jako totální destrukci z toho stát. Uh, ještě, já se, ještě, ještě, vrátím, ty, ty hodně zdůraznuješ toho Michala Šmardu, jo, kterýho já se přiznám, jsem si četl, jsem si o něm, vím, kdo to je, uh, přišel mi strašně nevýrazný a ty víš asi něco, co my nevíme. Co vlastně chystá tak výraz? U Jany Maláčový, jasně, prostě tam je jako jasný profil, zahraniční škola, prostě skvělý přehled, jazyky, jako autentická levice, jak v tom Ještějte. původním slova smyslu. A, a v čem jako bude síla toho Michalaš? U Tomáš Petříčka to samé. Mě teda překvapila si Jana Maláčová úspěchy, mě nepřekvapuje, to bych nějak čekal, ale v čem bude síla toho Michalaš Mardy, když bude ministr? Um, no, dobře, my se sudíme na Šmardu, ale protože je to kandidát na ministra. Ne, to přijde Je celá jako řada, jo, to, to, měl být Petr Dolínek, kdyby ho, kdyby ho Krnáčová díky té koalici jako de facto neponížila, on odcházel jako, jako pes z, z té, koalice. Těch lidí kolem je celá, je celá řada. U mardy je to to, že paradoxně tam je Miloš Zeman je v hrozný pasti, přeci on na sjezdu v březnu, když ponižoval Petříčka, říkal, ty si dostal 2,5%, ty nemáš být místo předsedou, nechcou místo předsedy a Vězdami sociální demokracie, úspěšní komunální politici. A řekl tam Michala Šmardu. tomu pravděpodobně napsal někdo, kdo, kdo vůbec nezná Michala Šmardu. Michal Šmarda byl nejbližší spolubojovník Bouslava Sobotky. Yes. nejbližší jako člověk, který sdílel jeho názory. ale podívejte, to je přece celé jasný, kde je, ten, kde je ten, jeho přínos. V Novém městě na, na Moravě v říjnu dostali Piráti 3,5 nebo 4 On tam zavedl rozklikávací rozpočet před osmi lety, je vlastně to je absolutně transparentní, dělá tam dobré věci, vyhrál, já myslím, 29-30%. A, a přesně dělá to, co kdybychom dělali všude, tak by tady žádné práci nebyly. Jo, to prostě hmm. je, je, tak, protože on ty názory těm mladým lidem sdílí a všichni a oni ho tam volí. Neměl žádný problém se koalici a myslím, já jsem tam teda byl jenom, jenom na běžkách, nebyl jsem tam v hospodě, ale kdybych tam asi přišel do hospody, tak by říkal lidé, hele, Michal Šmarda nám rozumí a, a, mluví s náma tak, jako bychom chtěli, aby s náma mluvil. To je jako největšího přínos. Nepotřebuje mít zahraniční školu, to je to prostě dobře to žijí Tomáš a Jana yes. Mája, ale to prostě to, to, já to nehodnotím lidi podle školy, to bych to je to <laughs> <laughs> Ale uh, Dobře, ale uh, ok, ale kde, jak se jmenuje to město, kde je? Nové město, nové město, nové, město nové, no, na Marově, tak tam já předpokládám, že on určitě dělá jako do, asi dobrou práci, jestli má takové volební výsledky. Přece jenom v té vládě, pokud začne a neříkáme, že bude novou grétou sociální demokracie, ale uh, bude tím jako dalším apoštolem toho, toho z čeho asi dám trošku legrat, protože si myslím, že ty voliče nemá, progresivní, moderní, liberální, proevropská sociální demokracie. Uh, není už to něco jako role, kde ho ty lidi takhle neznají, protože ho znají jako dobrýho starostu svého města, který řeší, jestli tam bude dobře rozklikávací mm. rozpočet, jestli postaví, opraví tyhle silnice a tak. A najednou jim tady začne uh, expresivně řeknu, spát do chřtánu a teď nevím, co bude součástí té jako agendy, jestli to budou snadky homosexuálů, klimatická změna a tak dále. Jestli lidi z toho nového města a ty vaše potenciální volče, jestli tohle je něco, jako co, co od vás jako nakoupí. No, no tak zaprvé poslechněte si nějaký jeho projev. Třeba na sjezdu nebo, nebo někde jinde. Jo. To je, on je velmi zatný rétor. To je to tam, třeba i Tomášovi to trochu chybí, ale, ale to se dá všechno nahradit, ale u něj je to fakt, fakt jakoby ta, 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 ta hlavní jako pozitivní vlastnost. A on tedy do té vlády nepřichází, aby řídil jenom ministerstvo kultury. Když nejsi úplný trotl, tak ministerstvo kultury tě poslouchá během týdne a, a, když jako, jestli já jsem lo, před rokem říkal Janu Hamáčkovi na, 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 kulturu dej nikoho, proti komu nebudou ty lidi demonstrovat a psát petice, no tak se to úplně nepodařilo. E, to znamená, <laughs> proti Michalu Šmardovi nebude nikdo psát petice, protože na to dá bacha, je dost zkušený a opravdu má, má, velmi silný náboj a, a, potom v té vládě může působit jako, jako minister sociální demokracie, jako minister kultury. Minister kultury to zvládneš opravdu za tři dny. Jo. To, to, prostě, když, když se ti nebouří a když někoho nejmenuješ, k, koho ta, ta obec nevezme. To on bude a, a dostal nejvíc hlasů jako místo předseda na sjezdu, a protože ho prostě volili všechny proudy a dostal masivní podporu. To on v té vládě může opravdu jako Honzovi a Tomášovi a velmi výrazně pomoct. Uh -huh. no, ještě, ještě já navážu. Dobrý, tak to máme tu jako personální část, na, na který to chcete stavět. A teď ta část jakoby, toho samotného marketingu. Jo? Když se podíváš na, na Andreje Babiše, víme to všichni, Marek Prchal, Marek Hanč, tým velký. V té sociální demokracii to prostě pořád není vidět. A já ti to řeknu z vlastní zkušenosti. Když já pošlu dotaz, nebo vrátil se, nebo kdokoliv jiný, tak vlastně nemáš s kým moc komunikovat, nikdo ti neodpovídá. Jo? Je, to, je to složitý. Vlastně ty potřebuješ přeci nějaký tak nabráno, abys to mohl prolomit. Kde se to stane? No, stane se to, musí se to stát na podzim. A, ale to je proto, že my jsme rok strávili bojem nebo střetem s, s tou platformou jako Zemanovců. Ta, ta je teď pryč. E, nebo je bylo je, je zapomenutá. Teď vzniklo nové vedení, které samozřejmě je pod obrovským tlakem kvůli té vládě a problémům Andreje Babiše. To je prostě obrovský břímí. Ale už, už to vypadá, že by i ta vládní sestava mohla mít jako hlavu a patu. A potom ano, je to na tom postavit zázemí. Ale ještě tam jakoby je, je, je mezikrok, který se musí stát v létě nej, nejpozději na, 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 na raném podzimu. Co mě hrozně vadí, je to, že ti lidé nerozumí, protože nemluvíme jedním jazykem. Jo. To, je, to je to zásadní. A, a tady musí vzniknout nějaký program, ale ne program jako Luboše Zahorálka o 40 stranách, ale prostě 15 bodů, které budou začínat zaměstnaneckým právem, jako důchodovým pojištěním, budou tam ty základní levicové věci. Musí tam být Evropa, musí tam být nějaká zahraniční orientace, veřejno právo v médií, všechny ty jako progresivní, jak říká Tomáš, to to liberální. liberální A těch věcí musí být prostě do 20. A každý se k ním musí v tom poslaneckém klubu nebo v tom vedení přihlásit. A kdo to nebude chtít akceptovat, tak prostě tam nemůže být. My nemůžeme neustále chodit a, a já nemůžu lidem kolem sebe vysvětlovat Jardu Folinu nebo, uh, nebo Zdeňka Škromacha. Prostě já neříkám, že tam homosexuálové a, a menšiny mají mít jako první tři, tři odrážky v tom programu, ale prostě to tak je, že to tak nastavený hodnotově máme, že tam někde ty, uh, ty, ty, ty legance být musí. A kdo to prostě nechce akceptovat a, a bude spochybňovat, uh, to, že Rusko může okupovat kteroukoliv část Evropy beztrestně, tak prostě nemůže být s námi. Hmm. Ještě, ještě doplním. Ještě se Vanečko, budu rozporovat. Uh, ty jsi říkal, že ta platforma Zemanovská, v podstatě že se to vyhráli, ona je trošku na ústupu. To je. Na druhou stranu, když se podíváš na tu realitu, tak uh, Michal Hašek, uh, Zdeněk, Šk... Zdeněk jsme se Zdeněk Škromách. Škromach má myslím, že smlouvu někde na ministerstvu školství, Michal Hašek na ministerstvu zemědělství, pokud se nepletu, tak oni tam jako tak jako že prohráli, ale furt. Vlastně jsou ve funkci, kde můžou ovlivňovat věci. Jo? To prostě... tam můžou. Jestli, nebo jestli tam berou jejich, jenom jestli peníze. Jejich a nemějí mít, mít DPČ někde na ministerstvu, uh, dohodu o činnosti, tak ať ti mají. Uh, ale hlavně, ať jakoby neníčí Honzu Mamáčka, ať, ať neníčí Tomáše nebo Michala. Uh, jestli jako cena za to, že je ta platforma toho nechala, ta je, je jich nějaký jako poradenský, tak ať klidně mají, to nikoho nezajímá. <sík> Aby tam i Ivo <sík> no, tak hlup, ne, to, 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 to můj a, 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 můj dotaz ještě je jiný, vlastně v té konstrukci, jak se, jak se to líčil, uh, tak tam ale přece došlo k pokusu, nemohl houdlat Bohuslav Sobotka, tam ty vztahy Sobotka-Zeman prostě... Uh, vlastně šance asi nebyla, nicméně přece došlo k nějakému takovému jako mezi zblížení návštěva Miloše Zemana na, na sjezdu sociálních demokratů, e, nějaká, já nevím, to byla vlastně podpora do těch, do těch evropských voleb, e, jakože že minimálně Honza Hamáček udělal jako krok a, a snažil se tam hledat nějakou společnou platformu. Tady já musím přiznat, že my s Honzou prostě nemáme stoprocentní jako jednotu v pohledu na některé věci, které se za poslední rok udály. Já prostě třeba bych Miloše Zemena samozřejmě na žádný náš jezd nezval, taky si myslím, že to bylo naposledy tedy. On tam má pořád ještě nějakou část publika, která ho poslouchá, ale, ale ten zbytek prostě buď to odchází nebo klopí zrak. To, že tam deklaroval, že, že nás bude volit, no tak já, já, já jsem to už tu chvíli považoval. Buď to za polibek smrti, protože minule, když políbil SPOS, tak ten měl asi 0,8. Já nevím, čím to je. Tohle by měli politologové nebo sociologové zkoumat, kde se bere to, že Miloš Zeman prostě není schopen mít za sebou politickou stranu úspěšnou. To je. Teď je to třeba asi Andrej Babiš do začné míry, ale, ale nikdy se mu nepodařilo vybudovat jakoby to, to, to nové, to, to, to no, ten nový subjekt. A to, že tam prostě on označí některé lidi eh, negativně, některé pozitivně, no tak to pro mě je jasný signál, s kým mám jako se bavit a spolupracovat. To, to byla chyba zváta Miloše Zemana. Eh, já si myslím, že nakonec nás nevolil, on musel nutně volit Ivana Davida, byl to jeho oblíbený ministr <laughs> zdravotnictví. Eh, to, to prostě by byl protimluv v jeho mysli, a asi jako nevidím do no ní, ale nedokážu si představit, že by, eh, že by, volil kandidátku, kde na třetím místě byl předseda Masadu, eh, mladých sociálních demokratů eh, Rady Hlaváček a, a další lidi. Kteří myslí úplně jinak než, než on. E, takže to, to, to jsem považoval za, jak říkáš, komedii. E, Honza ho tam neměl zvat, ale to prostě se stane, to, to už nás nezabije. A ten fakt, že já rozumím jako výhradám vůči Milošovi Zemanovi, nicméně on dneska je zase jedním z asi, asi pořád, já jsem teď nevěděl asi poslední průzkumy, ale je to člověk, který drží vysokou, nezvykle vysokou důvěru jako veřejnosti, má, má tu voličskou bázi mm. jasnou, je, je nějak jako pos, poskládaná. E, pro tebe je to území, kam se sociální demokracie prostě odkradla od se má jako odlepit, e, udělat tam bariéru a, a vlastně jako odejít z tohohle území. To, není. On částečně, jako část jeho programu je určitě velmi podobná. já nedokážu posoudit, jak velká, ale určitě my se shodneme jako v sociální politice, v názoru na odbory. To, to, to prostě, já, jsem přiznal, že ta vláda 98 až 2002 měla svoje nevpochybnitelné úspěchy. Na druhou stranu přivedla, přivedla Českou republiku do, do, NATO a, de facto vyjednala vstup, vstup do Evropské unie Pavlem Teličkou a Petrem Uh, možná, že se Evropská unie proměnila víc, než Miloš Zeman tehdy předpokládala, proto ji teď jakoby odmítá, ale uh, já vám říkám a já si myslím, že Miloš Zeman prostě udělal mnohem větší mentální posun na té Vysočině během těch deseti let, uh, kdy nebyl v Praze, než sociální demokracie uh, může jako vzít. Uh, já mám možná jednu z posledních otázek, nevím, jestli Tomáš chce ještě Mluvil se o genocidě uh, lidí Bohusl Bohuslava Sobotky, Bohuslavem Sobotkou. Bohuslavem Sobotkou, promiň. Uh, Vídáte se ještě? Jo, jasně, já ho, já ho mám hrozně rád. Potkávám, tak teď jsem mu, tak třeba tři měsíce ho neviděl, ale myslím, že je velmi spokojený a, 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 a dokonce myslím, že je šťastný. On každý po, po odchodu z politiky, myslím, že je šťastnější než, než, v politice. Uh, to, tak on byl řemeslně jako, jako opravdu fenomenální předseda vlády akorát. Prostě byl předsedou vlády, což si vybojoval po dlouhé kariéře ve sněmovně, kdy prostě se mu vrátil na, na scénu prostě Miloš Zeman a bohužel e, rychle narost Andrej Babiš. No. Kdyby se mu to podařilo o, o, o tři, čtyři roky dřív, tak, e, tak e, myslím, že by to ta, ta reputace Bousava Sobotky jako premiéra byla ještě mnohem lepší. Uh, hmm. Myslíš si, že ještě dojde někdy k tomu, že ta jeho role ve straně nějaká bude, nebo už skončil s politikou navždy? Já myslím, že ještě nějaká je, třeba na Jižní Moravě, ale nedokážu to soudit. Takhle jsem se s ním nebavil. Já jsem se s ním bavil spíš o té jeho nové práci a, a rozumíš, jeden z, jeden z našich lidí říká, nám je všem kolem 40, teda Bohuslavu Sobotku je možná asi o 10 víc. Čas hraje v náš prospěch. To znamená, tady jako kdokoliv z nás se může za 5-10 let vrátit, i když by teď ty naše plány jako selhaly. Takže Bohuslav Sobotka se určitě může někdy vrátit, ale já to nepředpokládám osobně, že by on chtěl. Um, dobře, já asi by se dalo se spoustu věcí polemizovat a, a jako, uh, já rozumím té vizi, kterou vy máte, já si myslím, že že třeba ne, úplně nebude fungovat, ale když se podíváme zpětně jo, a, a dostaneme se k pozici vlastně nejstarší strany, která vlastně a Bohuslav Sobotka ji vlastně dostal na tom vrcholu, kdy prostě byla nejsilnější stranou. Jo? Ne, to dostal Vladimír Špidla. Špidla, dobře, dejme tomu, ale... Ale no, a dostal, jí, dostal jí. Ale prostě dostal jí v kondici, kdy prostě sestavoval vládu a, a měl za sebou silnou stranu. Bohuslav Sobotka. No to ne, Sobotka ji dostal v době, kdy Jiří Parubek prohrál volby. Ale s výsledkem, který byl tady nebo zase tak špatný. S výsledkem, který jo, nebyl jo, jako 5%, hrdy. a, a jenom abychom si rozuměli, a prostě dostal to do stavu, kdy sestavoval vládu. Jo, mhm. to, K tomu se chci dostat a od toho momentu té síly, ať už ona to má zásluhu, jakoukoliv to úplně tam nemířím, tak jsme dneska ve stavu, kdy se osilujete pod tou, pětiprocentní po hranicí. Kdyby ty směl říct, co byly ty klíčové chyby, a teď ne, ne, externě, jo, že je tady Zeman, je tady Babiš, protože to, ale jako interně z pohledu, z pohledu té strany. Jo. No, to Co nemá, mohla ta strana udělat To byla vlastně chyba ne? sobotky, to byla chyba prostě okolí, to byl puč samozřejmě, to je Lánský puč, který si ten strana pot, potom, kdy tady prostě šef asociace krajů Michal Hašek a, a vlivní hejtmani prostě odjedou vyjednávat o vládě bez, bez toho člověka, který vyhrál ve volbách. To je, to je, a já jsem tehdy byl Haškové, tam musím přiznat, jo, já jsem, já jsem, já samozřejmě chápu, že ta strana dostala ránu, protože čekala, že dostane 25+, plus a dostala jenom 21%, ale ale ani to jim nedava, nedávalo jako půvár k tomu, aby jezdili vyjednávat nějakou vládu bez, bez předsedy. A, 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 to prostě poznamenalo to rozpolcení a ten vnitřní boj. A prostě, když máte politickou stranu, kde vevnitř se válčí, tak ta strana nemůže být důvěrhodná nikdy na venek. To prostě to nikdo nebude volit, to, je, to není jenom ODS, to jsou zelení, to je, to je, celá historie politických stran, jako politického stranictví. A... Dobře, se souhlasíme. Není ale tam potom role vlastně toho, toho předsedy jako někoho, kdo udělá ten rozdíl a, a třeba ten paroubek, který tu stranu prostě převzal vlastně taky v rozvalu, tak vlastně udělal nějaký rebranding, uh, choval se dost brutálně vůči té struktuře pod sebou, prostě jako zavedl nějakou snažil se jako disciplínu. Tlačil ten program uh, jako prostě, úplně jako, jako byl ten Byl ten bulldozer, ten se, sexy mozek, nebo jak mu to říkali, ale bulldozer, uh, který prostě řekl, tady bude jako disciplína, kdo ji nebude držet, tak bude mít problém, a vlastně to vynutil, jo? Pak už je ho další samozřejmě konec, je, je jako jiná otázka. Ale není tohle to vlastně ta kvalita, kterou ten Bohuslav Slobodka prostě jako nedisponoval? tak byl jiný, než byl Jiří Paroubek, to je zcela jednoznačný, ale, ale, prostě to, já jsem to někde zmínil už před chvílí. Ano, kdyby dostal nějaké lehčí situaci ten, ten premiéra, tak, tak, by to vypadalo jinak, než když jeho úhlavní nepřítel celoživotní se stane prezidentem a zároveň prostě do toho vstoupí absolutně nepredikovatelný politický jako, opon, jako konkurent, který má své problémy a zároveň ale dokáže ten marketing zvládat mnohem lépe. To je samozřejmě ale to, to prostě Bouslava Sobotku potkalo jako prostě po cestě v životě a to, to, to už podle mě nemohl ovlivnit. Samozřejmě pak byla chyba to odvolávání Andreje Babiše hmm. a to váhání, nedemise, Uh, ale zase, prostě máš proti sobě Miloše Zemana, což je jako excelentní uh, pragmatický hráč, a když je prezidentem, tak se s tím těžko bojuje, stejně jako těžko bojovala ODS mm. vlastně s Václavem Klausem, když byl prezident. Prostě tak ta země je jen koncipována v tuhle chvíli a, a, a Brusel v sobotka to odnesl. Ale já si myslím, že on si ty čtyři roky jako premiér užil a opravdu. Já jsem měl možnost třeba v Bruselu vidět nějaké jeho jednání, a on to řemeslně velmi dobře zdál, byl velmi dobrý premiér. Uh, poslední otázka. Poslední. Jsme po volbách následujících parlamentních tvůj typ. Kdo bude sestavovat další vládu a kdo v ní bude? Hmm. Dlouhé mlčení. Tváhá, okay. že si tam to bude, fakt, budete nebo ne. ne. Tak ne já, tom, ti to asi, já, já ti řeknu můj typ. Já to musím vymyslet. To, já jo, jsem o tom takhle tak nikdy nepřemýšlel, protože se to nijak neblíží jo, z mého pohledu. <laughs> <laughs> a, a, my, my asi budeme ve sněmovně, to jsem říkal, to si myslím, že budeme. A, a myslím, že to bude trvat velmi dlouho a myslím, že myslím, že to nebude na první pokus, že to, že to klidně může být Andrej Babič, kdo bude sestavovat vládu, ale že už ji nebude schopen sestavit. Hmm. Tady si myslíš, že ten jeho koaliční potenciál je tak nízký, že prostě uh, kolem něj bude nějaký sanitární kordon a, tam, a vznikne tam, nějaká vláda a, národní. A zase jednoty. nám tam bude jako Miloš Zeman spát nějakého svého premiéra nebo, nebo svoji vládu což s tím se budeme potýkat až do konce toho hmm. prezidentského mandátu. Je. Miloš Zeman prostě sní o tom, že bude mít svoji vládu tak, jako ji měl před 5 hmm. pěti lety. To je prostě, ten scénář se bude pořád opakovat. Tady nikdo nevyhraje ty volby tak, ani, ani Petr Fiala, ani, ani Jiří Pospíšil, ani Ivan Bartoš, který má nulový kolační potenciál, aby byl schopen sestavit vládu. Uh, tak, ty mi já... řekni ty ten. Můj <laughs> tip je, že, že uh, vláda bude ano, SPD a někdo další, to se těžko typuje, když to, bude, když to bude Václav Klaus mladší, bude to Václav Klaus mladší, což bych si typnul, že může mít 5%, dejme tomu, a bude to stačit, možná. Otázka, kolik získá Andrej Babiš. Čili říkáš, Ale já si vláda myslím, že, že bude tato vláda, a myslím, že ta vláda už nevydrží. Jo. Nevydrží celý funkční období je spadne to? No. Můž, nemyslím, no. že to je možný a myslím dobu, si, to... že souhlasím s tebou, že ve chvíli, kdy odejde Miloš Zeman, tak se ta situace radikálně no. změní. A já teda ještě si dovolím poslední dotaz nebo spekulaci, protože shodujeme se, jedna věce je, parlament, parlament, aktéři, to, jak to dopadne, ale celou dobu se tady vlastně bavíme o tom postu nejvyšším toho prezidenta. Myslíš si, nebo vidíš ty, nebo ještě to přeformuluj koho ty vidíš jako relevantní kandidáty na hrad v době pozemanovský a jestli to bude za rok anebo na konci uh, řádného mandátu, tak uh, kdo jsou pro tebe uh, jako dneska relevantní kandidáti s nějakým reálným potenciálem uspět anebo jestli si myslíš, že to se skončí půl roku předem zoufalým ohňostrojem a vytahováním různých jako pražsky oblíbených men a, jejich jako oznamování kandidatur a, a smrtelný boj vůči nima a na druhé straně třeba někdo jako Andrej Babiš tak určitě tady bude ohňostroj jako osobností. A to je to je jasný. A podle mě určitě bude kandidovat a, a, předseda senátního zahraničního výboru Fischer. To je vidět na, tého, na tom jeho angažmá proti čínskému, proti zemanovskému. A, I když si, bojím, že ten pot, nebo si myslím, že ten potenciál tam není jako příliš k růstu. A, my budeme muset vygenerovat levicového kandidáta. Mluví se o, o předsedově odboru Středulovi. To je určitě i marketingově velmi zdatná figura. A, a, a pak tady určitě bude vymýšlet nějaké jméno jakoby ODS, a to já si úplně neumím představit, kdo to, kdo to v ODS může být, to, to, ale on to strašně daleko, on, o, o tom teď mluvit to je stejný, to je ještě mnohem dál, Miloš Zeman eh, přežije to vlastní obroví a doslouží ho, to je podle mého názoru zcela jasné. Mm -hmm. no, tak to byla tak, Ale jak říkám, tečka. čas hraje v náš prospěch. – To byla to, byla, byla to raz, razantní tečka za dneškem. – Tohle byla hodně razantní tečka, teda mimochodem... Uh, uh, my ti děkujeme, že si. Děkujeme, že jsi myslím, zrazen. že to bylo jako, hodně dohloubky, hodně zajímavé a díky za Děkuju návštěvu. – Těšte to se na další díly, já doufám, že i ty si pustíš, slibují spoustu zajímavých hostů. – Ano. Tak jo, díky. – Díky.